Ahoj, vítejte u dalšího týdne mobilně. Dneska je tady se mnou Filip Kůže. Všimli jste se, Kuba je tady častěji než my s Honzou, takže jsme na Kubovi nechali i to vítání. Kubo, vítej, díky, že jsi tady zase. Za málo. Dneska si ukážeme tady tu krásnou, elegantní podlouhlou krabičku a je v ní Amazfit, což je nová značka Xiaomi, která se bude snažit o jakési luxusní zboží. To jsem zvědav. Já taky. No a pak tady máme s Kubou samozřejmě témátka na mobilní pavlač a za chviličku se do toho pustíme. Já teď vítám ve studiu Davida Polesného, šéfredaktora Živě. Ahoj. No, ahoj. A David je tady ze zvláštního důvodu. Mě si většinou zveme hosty, protože něco ví a nějak nás obohatí. Mm-hmm. David je tady, protože neví, co vám v kapse. Ano. Prý mi něco ukážeš. Já mám tady něco. Se, co to bude, když šáháš Davida. On neví, co to je. A mě by zajímalo, Davide, co si myslíš, že je tohle, prosím tě? Knoflík normálně někde. No, takovej z nějakého kabátu. Nebo. A když ti řeknu, že je to zařízení, zkus vymyslet, co by to mohlo být, co by to mohlo dělat. Ježíš, tak dáš si to takhle třeba na to, ne? Na řetízek nebo ano. Na něco? Ano, jsi velmi, velmi blízko. A takhle? A, nebo nevím, na tkaničku se to dá třeba navlíknout, ne? Nebo na něco se to prostě dá navlíknout. David míří dobrým směrem. Jmenuje se to Amazfit. Mm-hmm. To je nová značka Xiaomi. Aha. A začínají dělat takovéhle, nebo chtějí dělat stylové příslušenství a tohle je první věc. Aha. Tohle je v podstatě Mi Band, Xiaomi Mi Band, tedy fitness náramek, který sleduje takovou tu klasiku. Ano, počet kroků, přepočítá to na kalorie a co ještě to umí? Jo, myslím, v nové verzi to dokonce měří ten tep. V nové verzi no, ano, tohle nemá senzor tepu. No, vidím, že tam jednodušší záležitost. Mě spíš zajímalo, jak se to třeba nabíjí, tam není žádný konektor, vůbec nic. Davide, jako já tě poprosím, chop se kamery a já to všechno ano, předvedu. Ano, tak jako to zkusím teda. Takže tady vám ukážeme, tohle je porcelánová věcička, opravdu, tam je vevnitř baterie, elektronika, veškeré senzory, komunikační zařízení, je tam cívka pro nabíjení a celé je to zalepené v kusu porcelánu, je to zaglazurované, opravdu tam nenajdete žádnou spáru, vůbec nic, vypadá to zkrátka jako celiství. Rozhodně to bude vodotěsné, prachotěsné a naprosto uzavřené. Ano, tohle je opravdu zařízení, kterému věříte to, že je vodotěsné. Otázkou samozřejmě je, jak se to nabíjí. Dostanete k tomu takovouhle nabíječku, kam prostě ten Amazfit takhle položíte a tam uprostřed se rozsvítí světýlko, což nám se teďka svítí, protože to nemáme úplně v elektrice. Ale takhle se to dobíjí. A v krabičce k tomu dostanete ještě takovýhle náramek, který už tím designem napovídá, že je to určené pro ženy. Ale dá se to nosit několika jinými způsoby. Mají k tomu několik jiných náramků. Dá se to provlékat, dá se to nosit na krku. Já teďka, abych nachodil nějaké kroky, tak jsem to nosil normálně hozené v kapse a taky to funguje. A já už tady sahám po telefonu, abych vám ukázal aplikaci. Takže ještě prosím. Aha, takže tu kameru mám zase ještě jednou zapnout. Ještě prosím ji zvedni, ano. A ono to bude rychlé. Vidíte, že mám nachozeno 21 kroků, možná teď, když to aktualizuju, takže že se tam nějaké kroky přiskočí, ale to je vlastně celé. Kroky, takhle když to přehodím, tak se to přepočítá na kalorie, což je vlastně jenom vynásobený nějaký přepočet. Když na to kliknu, tak se dostaneme do statistik, kde já pochopitelně nic nemám, protože teď jsem to vybalil, opravdu jsem s tím nakrokoval jen pár kroků, aby tam aspoň něco bylo. Hmm. Tak a ještě si ukážeme, že se tímhle Amazfitem dá, můžete sledovat baterii, ono se to teď připojuje, takže to možná chviličku bude trvat, ale pak se objeví taky nastavení budíku a můžete si nechat upozornit na příchozí hovor a to je celé, to je úplně všechno. To by mě docela zajímalo, jak to teda upozorňuje na příchozí hovor, to má v sobě nějaký vibrační motorek. Má to vibrační motorek a to je opravdu vlastně v tomhletom těle. To je vlastně i jediné interface nebo komunikační rozhraní, které to má přímo ten. Jak to tam pro boha dostali? Kroužek. Nevím, taky jsem na to koukal, vypadá to docela pěkně. Ano. Ale opravdu tam je. Třeba když parujete
tu věcičku, jak tomu budeme říkat, knoflík, když párujete knoflík s telefonem, tak telefon vás vyzve, abyste do něj klepli a on zavibruje, jakože jo, OK, jo. Teď je spojeno a tím je to spárováno. No zajímavé, zajímavé. No. Trošku mě zaujalo to, jest, jako Xiaomi už natolik silný brand, že si vlastně dělá ještě oddělené značky jako tady na tohleto. Rozhodně ale... je to silný brand a oni zřejmě budou chtít jako z tohohle udělat luxusní značku. Jo. A opravdu, když si vezme, že jak se jmenuje, Mi Band, ano. Sice vypadá sám o sobě hezky, je to hliníkové, ale pak se to zasadí do obyčejného plastového, plastového náramku a vypadá to tak jako, řekněme, sportovně, no. Tak tady by to mělo být. Každopádně ten sportovní silikonový Mi Band tě stojí, nevím, 500, tak tohle to bude stát kolik? Já už to googlím, protože jsem se opomněl pořádně připravit. Na to nejdůležitější ses nepodíval. Ale ještě. Ale to načítá. To máš fakt řeknu, že Macefit máme půjčený od Berico.cz, který ho má za 1990 korun. Teď jsem to vygooglil. Takže 2000. Tak to si asi fakt koupí jenom holky, kterým na té, řekněme, kráse a designu přeci jenom trochu víc záleží. Ostatní si koupí Mi Band a jak jsem koukal tu aplikaci, tak... To je v podstatě totožná jako u Mi Bandu, takže tím pádem ta funkce asi bude totožná a tady to bude teda akorát takové designové. No. A ještě bychom měli připomenout, že Mi Band vždycky patřil k tomu nejlevnějšímu a to byla vlastně jeho největší výhoda, takže ten stojí pár stovek do 500, řekl bych. No. Takže za styl si v tomhle případě připlatíte. Davide, díky. Já už jsem moment překvapení před chviličkou zkoušel na Davida a zkusím to i na Kubu. Kuba teďka připravuje do tiskárny další číslo komputerů, takže já budu doufat, že úplně tak nesleduje internet a nezná ty novinky. Kubo, Xiaomi představilo své první chytré hodinky. To je docela zajímavá zpráva, co myslíš? No jednoznačně. Co by si, jak by si představil, že by ty hodinky mohly vypadat? Něco jako konkurence Apple Watch? Co bys tak čekal? No po tom, co ukázali čističku vzduchu, fakt nevím, člověk hodinky může čekat úplně všechno. Tak si připrav, co na to říkáš? No, modrá a růžová, tím se potěšíš každého, to je jasný. Oni opravdu nepůjdou proti Apple Watch, nebo ne zatím, představili hodinky, které se jmenují Xiaomi My Bunny Kids Smartwatch. A opravdu jsou to hodinky pro děti, mají GPS-ku, umožňují to děcko sledovat přes aplikaci v mobilu a dá se tomu děcku i zavolat, takže můžou s tím telefonovat. Jediné, co mě trošku zaráží, je baterie, která má 300 mAh a oni tvrdí, že to vydrží 6 dní, což mi přijde jako naprostý nesmysl. Nemají v Číně kratší dny nebo tak něco? Možná. A nebo to není tolik na internetu, že je to vlastně jako trošku energeticky úspornější zařízení, ale stejně těm 6 dnům bych úplně nevěřil. Takže takový velký bratr pro malého bratra. A ještě bych měl říct, že ta SIM karta, přes kterou se telefonuje a komunikuje přes internetu, tak je integrovaná a myslím si, že v tom bude problém, co se týče dovozu těch hodinek do Evropy, protože to bude od nějakého China Mobile pravděpodobně a pochybuju, že by tam byl aktivovaný roaming, aby se to dalo používat i u nás. Takže škoda. S těmhle hodinkama se asi nesetkáme. Tak jo, já mám zprávičku, že se LG pustilo do integrace čtečky otisků prstů přímo do displeje nebo do toho krycího skla. To není jako věc, kterou bychom slyšeli úplně poprvé. Víc? Ano, ano, já jsem to osobně natáčel v Barceloně 2014 na stánku Qualcommu, kde ukazovali, jak odečítají otisky prstů pomocí ultrazvuku přímo z toho krycího skla. A tam to vypadalo už jako velice... života schopně, provozu schopně. Tyto ultrazvukové odečítání, co ukazoval Qualcomm, bylo výborné v tom, že v podstatě se tím eliminovaly všechny ty rušivé věci, jako jsou vlhké prsty, nebo moc studené prsty, mastnota a takhle, takže tam není potřeba ten přímý fyzický kontakt s tou samotnou čtečkou, že se to všechno děje v podstatě bezdrátově. Takže tak. No a teďka se s tímhle podobným řešením pochlubilo LG, by toho moc neřekli, jenom že to mají. Jak to řeší, zatím nikdo neví. Takže žádné detaily. A ani kdy se to objeví? Protože též nic. To je věc, která bych řekl, že by se měla poprvé objevit ve vlajkové lodi. A tu teďka určitě. Vlastně máme 2 měsíce čerstvou LG G5. Takže jestli tohle LG dostane do produkce, tak nejdřív za ten necelý rok. No a vzhledem k tomu, že to Qualcomm ukazoval už před rokem a půl nebo dlouho a pořád se to nastalo na trh,
tak bych možná byl i s tím rokem opatrnější, možná to budou i dva. No to vypadá, že to finální řešení, jak to začít dělat masově a implementovat to ve velkém do telefonu, nebude tak jednoduché. Zajímavý. Uvidíme, počkáme si, ostatně nic jiného nám nezbývá. Já tady mám zprávu, že Intel končí s mobilními procesory, což je trošku smutná zpráva. Končí s mobilními telefony úplně a s tablety částečně, protože tablety samozřejmě mají obrovský širokou paletu od těch v uvozovkách počítačových až po ty Androidi, které jsou spíše jenom zvětšenými mobily. Takže tu část Androidí předpokládám zruší a ta Windowsová zůstane. Kubo, je to úplně smutná zpráva, bude nám Intel chybět? Já jsem používal třeba Zenfony, které vlastně procesory od Intelu měly. Tam to fungovalo, fungovalo to dobře, ale nepřišlo mi, že by měli úplně něco navíc, něco lépe? Mně se líbilo, jak měli vyřešený power management, kde ty telefony fakt vydržely dlouho a možná na stejnou baterku se stejným výkonem i o něco víc jak Army. Což si ti, co pamatuju Penty a 4, tak je to těžko představitelné, že se Intel až takhle dokázal posunout a měli velice dobře vyřešenou zprávu LTE, že uměli implementovat do jednoho procesoru CDMA a evropské LTE a čínské LTE a v podstatě s jedním procesorem byli schopni dělat takový worldwide telefon. Což se dneska tak úplně jako nedaří. Vím, že se to daří Apple, který ten iPhone je fakt worldwide, ale si paš na S7, nesou dvě různé verze právě kvůli americkým CDMA sítím. Takže tak, mě Intel bude v telefonech asi trošku chybět. Já si myslím, že konkurence a barvitostí není nikdy dost. To je pravda. Takže ano, Intel něco přinášel. Já jsem ještě neřekl důležitou věc. Ono, to rozhodnutí přišlo na základě čtvrtletních výsledků, které Intel zveřejnil a nedopadlo to úplně dobře. A takové velké firmy, které vlastně jsou závislé na svých akcionářích, tak oni se potřebují před nimi předvést, že jednají, že to nenechávají ležet, že v tom nebudou dál utápět peníze. Takže oni řekli, že propustí asi 1200 lidí, že zaříznou právě tady tu řadu mobilních procesorů. Asi nejsem jistý, jestli to není 12 000 lidí dokonce. Taky jsem se trošku zamyslel. Takže mně přijde, že to nepochází úplně z toho, že by ty procesory byly špatné, ale že buď je prostě nedokázali prodat, nedokázali je protlačit těm výrobcům, nebo to je prostě manažerské rozhodnutí, aby se blízli před akcionáři. Nemyslím si, že by nedokázali dodat výrobcům těch klasických desktopových nebo i těch mobilních, co se týče nějakých notebooků či jim odvozeným zařízení, tak těch jsou schopni dodávat obrovská kvanta. Takže technologicky si myslím, že to měli zmáknuté, akorát se prostě asi se málo snažili dostat se výrobcům pod kůži a hlavně, co si tam myslím, tak oni se pohybovali vždycky v rámci segmentů nižší střední, maximálně vyšší střední třídy. A nikdy jako nešahli do těch high-endů. Já si myslím, že by možná měli co říct. A kdyby o nich bylo slyšet v těch high-endech, možná by ty výsledky těch mobilních procesorů vypadaly dneska úplně jinak. Moje poslední zpráva se týká nové služby, kterou v těchto dnech spouští Alza.cz a je to pronájem telefonu. Oni už to nějakou dobu mají pro iPhony. A znamená to, že nejste vlastníkem svého telefonu, ale pronajímáte si ho. Platíte Alze nějaký měsíční poplatek a každý rok máte nový telefon, máte v tom pojištění toho telefonu. Když vám ho někdo ukradne, když si rozbijete displej, tak obratem dostanete nový. Samozřejmě v nějaké rozumné míře, asi by se to nemělo stávat 3x do měsíce. A abychom byli konkrétnější, tak já zmíním ceny. U iPhoneu, u 16-gigového 6S, to začíná na 990 korunách měsíčně. iPhone 6S Plus s tou největší pamětí stojí 1690 korun měsíčně, což už je hodně, ale také je to telefon, který stojí přes 30 tisíc. No určitě. A teď právě přichází do nabídky Galaxy S7, a to v obou variantách. Malá S7 stojí 990 korun, tedy stejně jako ten nejnižší iPhone, a Galaxy S7 Edge přijde na 1190 korun. Kubo, co na to říkáš? Smířil by se s tím, že tvůj iPhone není tvůj, že ho máš jenom pronajatý a platí za něj? To je možná otázka zvyku. Už jsem si na to zvykl u hudby, že hudba, co poslouchám, není moje, byť je stažená v telefonu.
A lidi si zvykli na operativní leasing u aut. Já si myslím, že tohle je poměrně logický krok, který si najde zákazníka. Bude spoustu lidí, co prostě chtějí telefon a nechtějí řešit reklamace a problémy a takhle prostě to po někom chodí. Se slovy nefunguje to na fasový druhý a bude vyřešeno. A každý rok vlastně budou mít nový model, aniž by museli řešit, kde prodat, co dělat v mezidobí, než prodám, než koupím. Takže možná se to opravdu chytí a dokonce Alza se oháněla jedním analytikem, který předpověděl, že v roce 2018 půjde 75% nových iPhoneů nikoliv na prodej, ale na pronájem. Takže možná je to velký trend, který začne sílit. Tak on i Apple se do toho sám pustil ve Spojených státech. Myslím si, že ten u nich je ten program, teda, když se to člověk vezme hrubým přepočtem na koruny, tak je to hodně, hodně zajímavá záležitost. Mě by docela zajímalo, co na to říkáte vy, takže jestli nezapomenu, tak někde kolem videa by měla být anketka, takže klikněte nám, jestli pronájem nebo výhradně prodej. Řekněte nám, co si o tom myslíte. Tak já tu mám takovou jobovku. Apple v Číně prohrál boj o značku iPhone. A jak se to teď bude jmenovat? Bude se to jmenovat stále stejně, jenom prostě značku iPhone mohou v současné době používat dvě firmy. Tady je hezky udělaná časová osa, kdy si Apple v roce 2002 v Číně žádá o ochranu známku iPhone, tedy před uvedením samotného iPhoneu. Takže oni 5 let před uvedením iPhoneu požádali o ochranu známku. Ano, ano. V roce 2007 přichází první iPhone do prodeje a ten týž rok si čínská firma, která dělá kožené produkty, taky zažádala ochrannou známku iPhone. Aha. No. To nezní úplně jako náhoda. Ne. No, čínská firma dostala tu ochrannou známku dřív než Apple. Aha. A pak se spolu přetahují a v květnu letošního roku došlo k verdiktu, že ochranná známka patří firmě. Jejíž jméno si netroufám přečíst, protože bych určitě přečetl blbě. Takže není to, pardon, o tom, že by Apple přišel o ochrannou známku Apple, ale nějací výrobci pouzder i smí používat také. No, což je prostě Čína, svět sám. Samo pro sebe. Ano. Kuba odhazuje poslední zprávu, to znamená, že bude končit náš týden mobilně. A Kubo, když to tak krásně přivítal, tak prosím tě se i rozluč. Já nevím, jak se tady loučíte, ale bych řekl jenom ahoj. Díky za pozornost. Příští týden snad už zase s Honzou Láskou.